Čus, burst. Je tady další burstzajk, to znamená kotlík toho nejlepšího, co jsme pro vás dneska namíchali. Já mám dneska mraky času, to znamená, že pojedu autem. Jestli chcete, pojďte se mnou, aspoň bude nějaká sranda. Opravdu mám času dost, takže mi absolutně nebude vadit, že strávím pár hodin někde ucpaný pěkně v autě. Dalších pár hodin strávím tím, že budu hledat místo na parkování. No a když pak to místo najdu, tak dalších pár hodin strávím tím, než to auto zase najdu. Protože se někdy stává, že přijdete na parkoviště a to auto tam prostě není. A furt není jasný, jestli vám ho někdo odtáhl, anebo rovnou ukrad. Takže já se dneska rozhodopádně nudit nebudu. Ještě je dobrý, že vám takhle jízdou přes město vyskáčou všechny plomby. No a pokud se nechcete nudit taky, což vám samozřejmě přeju, abyste se nenudili, tak vám doporučím v zácpě, v autě, koukat na ty auta, co jezdí proti vám. Hele, to si užijete úplný zvěřinec, pazoury až po loket v rypáku a podobně. Abyste se v té džungli nestratili, doporučuji navigaci. Já ji mám, i když navigaci už má dneska kdekdo. To ostatně uvidíte právě teď. Tak fakt chceš dneska řídit ty, jo? No jasně. Hele, náhodou jsem si pořídila naprosto fantastickou věc. Aha, dioptrický přední okno, ne? Jedovatý jak tvoje matka. Aha, takže katapult pro spolujezdce. Dámskou navigaci. Už jsem měla dost toho mužského nerváckého hlasu, anebo těch tvých pitomejch rad. Já nevím, miláčku, pozor křižovatka, pozor semafor. Teď sleduj. Dobrý den, zdraví vás Dáša. Vám to ale dneska báječně sluší. Máte nový kostýmek, že? Vidíš? A ty jsi se ani nevšimla. O bože. Otočením klíčku zapalování nastartujte motor. Řadící pákou zařaďte první rychlostní stupeň a rozjeďte se. Jo. No nádhera. Zařaďte druhý rychlostní stupeň. Jedeme 20 km v hodině, takže si v klidu můžete sklopit stínítko a domlouvat se. Vidíš, jak je pozorná? Neviděla auto. Pozor, na příští křižovatce odbočte vpravo. Pardon, opravuji. Odbočíme vlevo. Opravuji vpravo. Nebo že by vlevo. Ježiš, a teď nevím. Já jsem malovala. No, a jsme blbě. To jsem ale kráva. Vždyť ty víš. Ticho buď! Kam jsem vás dneska pozval na dovolenou? Stačí se trošku rozhlídnout a zjistíte, že tohle je pravá, nefalšovaná Sahara. Sahara. Je to tady fajnový pro dovolenou, kdo je teplomilnej, báječná věc. Slunce tady praží 365 dní v roce, bezvadný. Ovšem, nesmí tady být písečná bouře. Ta byla včera, hele, jsem se ani nevychcel. A to jsem byl připravený, já jsem dopředu nakoukal nějaký dokumenty o Sahaře. Já jsem se dozvěděl plno zajímavých věcí, jako třeba velbloudí trus, báječný palivo, který u nás ani neseženete. Fantastický. Akorát, že nemám velblouda, no. Že ten je tak drahej, to bych nedal dohromady za celý život svůj. Tadyhle v tržnici ho prodávali, no tank vyšel levnějc. A naštěstí v tomhle směru, co se týče trusu a paliva, jsem docela soběstačnej. Tak jsem si koupil aspoň oslíka. Ten byl fantastický, poslouchal, šel jak páníček takhle podle nohy, tak ten mi chcípnul hned první den. Celý těch 630 hodin, co se tady plahočím v této prdeli světa, tak si na něj vždycky vzpomenu a ani se mu nedivím, že chci.
A teď infrastruktura. Prima věc. Mobilní telefon, kterým doma zavoláte babičce, dědovi a tak dále. Tady úplně k ničemu, protože na Sahaře prostě není signál. Naštěstí jsem tady u jednoho mrtvého cestovatele, který byl do půl těla v písku, půlka ho chyběla, našel satelitní telefon. Super věc. Ovšem mě úplně naprt a je to tady o hubu. Furt mě někdo prozvání a v momentě, kdy si chci zavolat já, takhle, pip, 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 a už je to tady. Přiletí tohle. Hau. Prostě Sahara je plná predátorů. Hajzle. Další zajímavosti tady na Sahaře, gastronomie, bezvadná věc. Já jsem se totiž dozvěděl, že tady vůbec nepotřebuju na vaření oheň, tak mi doporučili, ať si koupím plato vajec za nekřesťanský prachy a že si je můžu usmažit přímo na slunci. Tak jsem si to plato vajec koupil, za 3 hodiny se plato vyklubalo a zdrhlo mi. Abyste si udělali představu třeba o takových službách tady na Sahaře. Tak zrovna včera takhle jdu, jako dneska, najednou oáza. Jako je na Smíchovském nádraží. Úplně to samý. Výčepák venku, vorosený a pojď, právě jsem narazil. Tak já běžím jak idiot 630 kilometrů tady po těch dunách. Co byste řekli, jak to dopadlo? Byla to Fata Morgana. Jo, mě ty voláš do breku. Nic, necháme to plavat. Ti, kdo se rozhodli pro dovolenou na Sahaře, mají rádi sluníčko, vřele doporučuji. Fakt bezva. Vodu sebou, žádný vejce, žádný membloudy, telefony, nic takového. Prostě užijte si tady dovču a teplo. Pro ty z vás, kteří mají rádi jiný klíma, nebo se mi dneska nepřesvědčil, můžou se se mnou vydat příští týden někam jinam. Třeba tadyhle, co tam máme? Čomolungma, to je pěkný. Tam aspoň nebude vedro. Takže pro dnešek všechno. Já si volám provodvoz a zavolám třeba Láďovi, ten to má nejblíž. Prdele. Nesláším písek v hubě. Nebo si sedni takhle do auta, jestli chceš. Ne, to já nechci sedět, já si také postojím. Já jsem teď ležel a slyšeli jste v tom vlaku, jak přijde průvodčí. Ne, chlap nejdřív přijde. Přijde chlap do kupé, otevře, tam sedí ženská s dítětem a říká: Ježiš, to je hnusný dítě, do prdele, už mi rok smůlu, ty zavře, odejde, ženská se rozbrečí. Přijde průvodčí a přistoupil: co pak paní pláčete? No, lidi jsou tak zlí. On říká: no mě to budete povídat, takhle si utřete oči, tadyhle v opici dáme voříšky. Představte si, jak mě ten můj zrovna někdy minulý týden, jak mě překvapil. Já bych to teda do něho vůbec neřekla, ale víte, jak jsem byla v těch lázních? No jasně. No, takže přijedu domů, do předsíně, koukám. A on normálně obložil celou předsíň finským smrkem. To máš dobrý, ale ten můj mě taky pěkně překvapil, co si na mě přichystal. Byla jsem v nemocnici a ne moc dlouho, jenom 3 dny. Přijdu domů a tam nádherná postel z nebesy a ne obyčejná, z kanadský borovice. Tak ten můj, ten mě taky pěkně překvapil. V neděli jsem se vrátila od maminky, otevřu dveře a v posteli kurva z český lípy. Hezký dobrý den, vážení diváci, vítejte u sledování opět našeho dalšího pořadu Pod lupou. Dnes se budeme věnovat fenoménu doslova masovému. Ano, jedná se o kvalitu masa. V současnosti v našich řetězcích obdržíte pouze 2 typy. Jeden typ je maso zelené a smrdí a druhé maso je zelené, smrdí a nedá se žrát. Jako vždycky vám radím, abyste si důkladně prostudovali příbalové letáky na obalu.
Pokud je na mase stejně dlouhý jako na ředidle 6006, maso rozhodně nekupujte. Také bych vás upozornil na nákup živých mořských živočichů. Pokud nevíte, jak takového živočicha zabít a připravit, vůbec ho nenoste domů. Nedávno jsem si ho objednal v restauraci a než ho dodělali na talíři, mi zežral půlku hranoly a při útěku mi šeredně zaútočil na rozkrok. Vyvarujte se také nákupu masa, které je marinované a připravené na grill. Pod vrstvou hypermangánu, pepře a papriky se nám totiž skrývá něco, co připomíná složením spíše masovou tkáň Ramzese II. S tím, že Ramzes je asi tak o 2 roky mladší. Na takovém masovém balíčku je sice datum v pořádku, ale chybí tam doplnit před naším letopočtem. A jsme u dalšího dilema. Maso mražené anebo chlazené? Podle akreditovaných laboratoří my víme, že je to úplně jedno. Mražené je totiž prostě mražené a chlazené si plave ve studené vodě. Je to úplně bůst. Pokud chcete mít váš masonákup úplně v pořádku, musíte ho totiž prohnat asanačním ústavem. To znamená párou asi o teplotě 1000 stupňů. Ale kdo z nás by si chtěl stravovat v kafilérii? Já tedy ne. A na závěr tu mám jeden opravdový bombonek. Neodolatelnou nabídkou pro spotřebitele je v současné době takzvané křehčené maso. Zlí jazykové tvrdí, že obsah vody v tomto výrobku je mnohem větší než například obsah masa. Proto jsme si připravili malý spotřebitelský test. Takže zahájíme nepřímou masáž ptáka. To je nečekané, to jsem nečekal ani já. Tak tohle jsem já před 5 lety. Dnes je to přerušované. Teď už to jede krásně samospádem. Ovšem, když si propočítáte dnešní ceny vodného, no tak se nedivím, že takový výrobek je extrémně drahý. Protože výrobce musí mít extrémně vysoké výrobní náklady. To mě pobavilo. No a koukám se do kbelíku, máme tam za pár vteřin nějakých 10 litrů vody. Neuvěřitelné. Pro dnešek s testem asi končíme. Těším se za týden v pořadu, který je na straně hlavně spotřebiteli. A za týden budeme strkat nos do dětských plenek. Mějte se hezky a nashledanou. Nech už toho. Kdo chce mít přehled o tom, co je in a co je out, je tady správně v našem lifestyleovém magazínu. Buď cool, buď hustej, buď in! Všichni jsme v OK, když se odvážeme na nějaký tý dance party. No a abyste byli in, pozval jsem vám dnešního hosta. To, co právě dnes frčí v současnosti v tanečních klubech, pro nás čekne plukovník Honza Kokorous, specialista na těkavý látky. Dobrý den. Dobrý den, pane plukovníku. Dobrý den. Dobrý den. Zatím podplukovník, ale myslím, že než dneska skončíme, budu generál. Koukám, že jste si přinesl nějaké vzorky. Ano, tak to jsme fasovali na naší národní protidrogové brigádě. Ovšem tohle je jenom pro moji osobní potřebu. Podle mého názoru je to množství menší než trapně malé. No tak to bude asi opravdu věc názoru. Ale pane plukovníku, spousta mladých lidí dnes navštěvuje taneční kluby, protože mají rádi tanec. Pardon, mě tady ještě doutná hašiš. Vy jste se ptala něco, že jo? Ano, mě by zajímalo, jak se mají naši tanečníci v takovém rizikovém prostředí zvlášť chránit. Tanečníci, jo, tanec vůbec, to je bohulibá činnost. Chránit? To je těžký. Ono totiž dneska ty kluby jsou plný takových lákadel. A některý z nich, jako třeba tohle, to je naprosto neodolatelný. Aha, ale počkejte. My bychom měli našim divákům poradit, jak odolávat. To je těžký. Jo? Třeba takovej koks.
Dřív to byla záležitost jenom pracháčů. Dneska, tím, jak nám stoupá životní úroveň, tak dneska už to šňupe úplně každý. No to je pěkné, no ale jaká jsou ta rizika, víte? Prakticky žádná. Když to neděláte veřejně. Aha, no ale já si myslím, že tam asi budou nějaké dopady na osobnost. Tak určitě. Takový kokainista, ten chce pořád prostě tancovat a podávat vyšší výkony. Aha, takže... Jsou tam halucinace. Jo, takhle. Takže ideální... Vypnej toho kapra ze zdivo. Já jsem chtěla říct, že to teda souvisí s ideálním zaměstnancem nadnárodní korporace. Ale taky taková spíš jako lenivost. No tak to mám od puberty. Tak si dejte, ať si to nevyčítáte. Počkejte, teď asi zatím ne, ale možná za chviličku. Co tam máte dál, pane plukovníku? Před čím byste chtěl varovat? Mohu? Péčko. Aha. Perník. Pervitin. No výborně. No a co proti němu máte? Ten úplně vyšel z módy. Kdo se dneska s 5letým sajrajtem, ten je 100 let za opicema. Počkejte, a má to nějaké jiné odstrašující dopady? No tak u těchto látek je to stejný jako třeba s táborákem, jo, protože takový oheň. To je dobrý sluha, ale zlej pán. Co pak zaskočilo? V pohodě. Říká plukovník. A on se kokorous. Generál! Major! Máte ještě nějaký vzkaz pro naše veselé tanečníky? Tancuj, ale zůstaň člověkem a buď in. A nebo aspoň dropin. Jasně! Takže to je pro dnešek všechno, dámy a pánové. My děkujeme a buďte in! Už jsem jak motik. Dá si někdo, ještě mi zbylo. Tondo, nechceš mouku hladkou? Jo, díky. My jsme tam vůbec neprobrali měkký drogy taky. To je pravda. To je jak ten vlk, jak leží u toho rybníka a hulí trávu a... vyplave žába a říká, ty jo, co děláš? A on, hulím trávu. Já chci taky, ale neumím to. On říká, natáhneš, zadržíš dech, ponoříš se, podplaveš ten rybník a na druhém břehu vydechneš. Tak jo. Ponoří se, vyplave na druhém břehu, a tam leží hroch a říká, ty vole, žábo, co děláš? A ona, hulím s vlkem trávu. Kde je? Na druhém břehu. Tak hroch skočí do vody, vyplave u toho vlka a vlk. Kurva, žábo, vydechni, vole. Tak to stačí. Děkujeme. Další. Děkuju. A co vy? Vy umíte co? Dobrý večer. Ja sa volám Laco Škultéty, som z Dunajskej Stredy. A ja sa snažím akože maličko napodobňovať vtákov. Maličko. Tak to už jste dneska 8. Tak jo, děkujeme. Můžete jít, nezlobte se. Viete čo, v poriadku, akože dovidenia, dovidenia. Nazdar lidi, vítejte u našeho pořadu Automoto Coach s pořadovým číslem 2. Já jsem vám minule sliboval, že vás naučím, jak ušetřit třeba s dokupováním povinné výbavy do vašeho auta, anebo jak vyjebat s dopravní kontrolou. Tak jo, jdeme na to. Co je základ takový povinný výbavy ve vaší káře? Číslo 1, trojúhelník. Pokud ho v autě nemáte, rozhodně to není cajk, protože přijede Bengo a obloží vás tak, že se z toho dlouho zpamatováváte. Máme tady ovšem levnější variantu. Co pak je tohle? No jasně, tohle je taky trojúhelník, ovšem cenově úplně jinde. Pokud máte doma takovýhle barvičky, kterýma se to dá krásně dobarvit,
A takovýhle popisovač, který vemete a normálně napíšete mezinárodní bacha, tak teď už je jasný, že to je bezpečnostní trojúhelník. Aby vám to stálo na dálnici, to samozřejmě není jen tak. Stačí použít starý odkapávač, který vám stejně doma hníje někde v kuchyni. Páč, nádobíme je stará, ne? A je to cék. Dám ho tam, může jezdit okolo, co chce, trojúhelník stojí. Pak je ještě jedna lepší varianta, pokud máte doma manželku anebo maminku, učitelku, ty to fasují v práci. Ta větší varianta vypadá takhle. Ovšem to už je mega trojúhelník. Hele, to už vidí kamioňáky v mlze. Tak to je trojúhelník. Další věc, která nesmí chybět dneska v povinné výbavě, bohužel, je tato debilní reflexní vesta. Je úplně k ničemu. Hnusná jak práce. Někdo to používá jako potítko do auta, ne? Že si to dá jako místo potahu a je to cajk. Ale stojí hrozný prachy, takovýhle vehement. Já vám poradím, jak ušetřit. Stačí zvolit levnější materiál. Sežrali jste doma brambory, zbyl vám jutový pytel. Stačí pár barviček, nůžky, trochu šikovnosti a máte hotovou vestu, že v tom ještě budete dělat módní přehlídky. Jestli se vám do toho nechce, takováhle věc, to trvá pár vteřin. Jestli nevěříte, tak mi to stopněte. 3, 2, 1, pojď. Tak. Ty vole, a je vesta, je to cajk. Tohle si oblíkne žile a můžeš rovnou na mólo. Jdeme dál. Zlatý hřeb povinný výbavy, lékárnička. Ty věci v tom procházejí, to otevřej za půl roku a ty věci mají lišku, že to můžeš celý vyházet, ne? Policajti kvůli tomu dělají největší taškařici. Jak vyjebat s lékárničkou? Na to jsem do dneška nepřišel. Ale dá se odvést pozornost, aby na ní benga zapomněli. Třeba, já nevím, máte pěknou manželku? No taky vyženete z auta, ať se projde carevna, ať se ukáže. Žihadla ven, tohle, tamhle, rozparek, skočí na houpnu paň máma, dá jeden vrtulník a la Sharon Stone a policajt ani neví, že chtěl vidět nějakou lékárnu. Pokud je to nějaký frigiďas, který po vás stejně půjde jak slepice po flusu, tak je tady varianta číslo 2. Hele, autozapalovač. Zmačknu, on se nažhaví, sám vyskočí, na zadním sedadle nenápadně spálíte klíště, ps, jako svoje dítě. To začne řvát a policajt to nevydrží a řekne, prosím vás, jeďte. Zažil jsem to mockrát, vím, o čem mluvím. Taky se vám může stát, že kápnete na policajta, který je hračička. V tom případě tahám z kufru tohle. Bezvadná věc, ruční hliníková vrtačka Junkers z roku 43. Tohle, když policajt uvidí, hračičkář samozřejmě, tak máte na 2 hodiny téma jako bejk. No a pokud bude neobludnej a bude chtít vidět pořád lékárničku, kterou nemáte, no tak vytáhněte 5 litrů a máte ho z krku na teď. Ale stojí to peníze. Pro dnešek všechno, mějte auto v cajku, příště si povíme, jak z obyčejných světých letňáků vyrobit zimní gumy. Ať je auto cajk. Čau. Dobrý večer, vítejte v ezoterickém okénku, ve kterém vás vítá váš Makry Čakry a moje Minda Čurifinda, která na všechno dohlíží. Pokud máte nějaký životní problém, trouble, potřebujete vyřešit situaci, vyložit sny, cokoliv, zavolejte ke mně, mám tady karty, mám tady logr, virgule, koule, všechno, Čurifindu, 5 s dobrotou. A nezapomeňte to, co já se oblibou říkávám. Koule, nelžou. Máme někoho na telefonu? Pojďme se. Ano? Ano? Já potřebuji poradit takovou situaci. Co pak, chlapče? Já jedu zrovna na autě a nevím, co mám dělat. Vlevo vedle mě je obrovský hasičský auto. Aha, tak ho zkuste podjet z druhé strany. To nejde, tam je hluboký sráz. Tak ho předjeďte prostě v tom pruhu vašem. To taky nejde. Nejde. Tam cválám obrovský prase stejnou rychlostí jako já, to neprojedu. Aha, no tak prostě zastavte a oni odběhnou a ujedou. To taky nejde. Ne. Za mnou letí bojový vrtulník přesně v mojí vejšce a taky stejnou rychlostí.
Aha, tak doporučuji přestat chlastat a slez z toho kolotoče. Ježiš, ne, děkuju. Tak, už mi sem volají i ožralý. Super. Opravdu skvělý. Další telefon, pojďme do studia. Halo? Ano? Slyším vás? Co to je za debilní otázku? Jste blondýna, ne? Jak jste to poznal? Já jsem vidět v televizi. No to jste mi měli říct. Trochu bych se upravila. Ne, vám to sluší dost i takhle, hele, stačí. Co máte za problém? Víte, já už delší dobu hledám jednoho dárce. No, ani se neptám čeho. Já vám to ráda řeknu. Jde o šlechetného dárce srdíčka. Chtěla jsem mu za něj moc poděkovat. Tak děkujte, no. No víte, já už mu napsala 3 dopisy, ale nedostala jsem žádnou odpověď. Tak bych alespoň touto cestou chtěla poděkovat. No, tak Můžu? poděkujte, to máme z krku všichni. Děkuju a přeju mu, aby se taky tak rychle uzdravil, jako já. Děkuju. Taky děkujeme. Ča. Tak ona zavolá, ona si nechá darovat srdce a ještě chce, aby se uzdravil. Ty si najdi dárce mozku, ty dilino. Bude stačí morče, aby si polepšila. Co to je za svět? Volají takovýhle diliny, tamhle ve Vatikánu sedí Marťan, XV1. To je opravdu den a já jsem si to maloval, jak to budou snadno vydělaný prachy. Pro dnešek končíme, za týden se s vámi těší na shledanou opět váš Makry Čakry a moje Minda Čurifinda. A nezapomeňte, že kou nelžou. Doktor Sova na příjem. Doktor Sova. To je doba. My tady jednoho nechali chcípnout v pohodě úplně. Hlavně, že už se jim nastrkal groše do té plechové mámy támhle. Teď už jim můžu být ukradený. Já jsem tady teda s kapavkou, jo. No to není nic příjemného, taková kapela. No tak zase můžu být rád, že se mi nechytna Medarda. Vy jste tady s čím, jestli se můžu zeptat? Taky něco diskrétního? Já mám žaluční vředy. Moment, to mi neříkejte, že jdete s žaludečníma vředama tadyhle na kožní. Tak ten pán s tím vředem na žaludu, pojďte dál. Tak jsme s navigací i bez ní dorazili na konec naší dnešní túry. Jestli vám to udělá radost, tak vám můžu říct, že já jsem nikde nezabloudil. No a pokud vy taky ne, tím líp. Pokud taky nezabloudíte příští týden, tak ve stejném čase tady na tom místě a mrkněte se na to, co jsme namíchali do našeho gulášového kotlíku. To bude buřcajk. Mějte se pěkně a čau. Co je? No nic, tak já počkám tady.